Čau čau, vítám vás u 5. dílu a jdeme hrát. A tady moc lidí docela není, se mi zdá. No možná většina tady hraje. Mrknu se, asi tady někdo je. Jo, jsou tady. 3 hráči. To je tak málo a tady asi zkusíme do 3. fáze D29. No, já bych šel k červeným, ale když jsem to hrál před videem, takže no, ten je plný, fakt dobrý. Jo, redka. Oni většinou vyhrávají, modrý se mi nějak zdá. Takže jedeme nakťuknout. Připojil jsem se sice pozdě, ale... Takže takhle půjdeme. Takhle, jo, je tady. Šup. To se seká. Je tady někdo pálí pec, to je takhle vždycky. To nevím proč. Šup, šup. A šup. To jsem chtěl takhle. Šup. Ach jo, tak jsem si ubral srdíčka, no. Ať tady je ten, jak se jmenuje? Není. Ach jo. Takže já se rozběhnu. Jo, dobrý. Takhle se bude plavat dlouho. Červení tamhle mají Nexus, to jsme my. Takhle, tak to si pamat. Tady jsou blůčka a tamhle na druhé straně jsou určitě yellow a tamhle jsou green směrem, jakože šikmo. Hele, jak to, že žlutí jsou společně s těma, s modrýma. Šup, tady si vezmeme tenhle blok, šup. Tohle bych také docela dost potřeboval. Takže teda jakože blok tady bych potřeboval. Hodně. Šup, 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 a šup, a šup, a šup. Já jsem málem spadla. Hop, hop. Je. No, to jsem si říkal, že by mi to mělo. Jakože bouchnout. Lagy. Jejda, já padám. Toma se přepíkají. Ty vogy, ach jo, tamhle byl ten blůčka, on mě viděl. Tím pádem jdeme ťuknout žlutým. To bude wise. Moc hrozný. Asi jsem nechtěl tady trošku trochu dřeva ťuknu. A ještě trošku toho kablu. Tak. Udělám si to. Takhle jakože schody, jakože abych mohl chodit. Šup, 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 šup. A šup. A šup. A takhle skočím vždycky. Tady je ten nějaký boss. Šup. Šup. Když tak o tom přemýšlím. Dobrý, to je náš. Šup. Udělám krumpáč, ale ti nám to jde, když tak rychlej. Šup. Krumpáček hodím. Jo, ten bývá tam.
Je tam jde, čeky. A ten jde k bossovi, já jsem myslel, že jde jakože... A tam jsou u bosse. On tam bortí. Takže my se tady problížíme. Aby si nás nevšimli, ale počítám s tím, že si nás všimnou. Teda myslím si, jakože 99% si nás všimnou.